ráda jsem uvítala tento ples jako ples tradiční, protože jsme tímto už založili tradici a to číslo 7 by v letošním roce mohlo přinést štěstí. Nevím, jestli magicky, mně se zdá, že pro mě je šťastnější číslo 8, ale je to už 7 let, co se tady pravidelně scházíme z celého kraje, lidi si můžou vyměnit zkušenosti, popovídat si a jsou tady z jiných krajů, z Pardubického kraje, třeba kolega Cempírek. Já se bavím velmi dobře, je tady celá řada známých přátel, tančíme taky takový ty pomalejší skladby, protože na ty rychlejší už moc nejsme. No. Proč je tento ples šťastný? Je šťastný, protože my všichni jsme tady šťastní, protože si užíváme života a je nám dobře. Napříč vším, co se děje kolem nás, tak prostě se snažíme na to nemyslet a být šťastní. Vždycky jsem rád, že po tom roce se sejdeme a potkávám zde lidi, které v podstatě v průběhu toho roku nemám šanci nikde potkat. A kolik máte lístků do tomboly? 25. A kolik z nich bude výherní? Doufám, že aspoň jeden. Oh, děkuji. A začíná 11leté období, kdy každý rok budou volby. Co to udělá s olomouckou topkou? Tak olomoucká topka táhne za jeden pro vás. My jsme na volby připraveni a především se na volby těšíme, protože volební kampaně se musí dělat s radostí. A myslíte, že 7. ples v pořadí má nějaký magický význam nebo jiný než třeba 6. Já myslím, že každý rok je tady jedinečný v Olomouci, takže určitě je jedinečný. Je magický v tom, že určitě bude mít ještě aspoň 77 pokračování.